Tak přátelé, a teď vedle naší bitcoinové aféry, tedy vedle toho bitcoinového skandálu Fialovy vlády, se můžeme podívat tady do Británie, kde vypuklo něco podobného. Brit Alert kanál, Brit Alert 24. Přerušení zpráv. Vrchní soud požaduje rezignaci Keira Starmera po skandálu ve výši 124 000 liber, který byl odhalen přímo při televizním přenosu. Starmer faces the most severe constitutional crisis. Keir Starmer čelí nejhorší ústavní krizi In modern history following an explosive v moderní historii následkem výbušného ruling from the Supreme Court that has left his rozhodnutí nejvyššího soudu, leadership hanging by a thread. Který říká, že tedy to vedení jeho vlády britské, takže visí na vlásku. In a devastating blow that has sent shockwaves Při devastujícím úderu, který vyslal šokové vlny through Westminster, the nation's highest court skrze celý Westminster, tedy vládu, tak nejvyšší soud issued a formal public rebuke to the city. Vydal veřejné pokárání Prime Minister exposing ministru nebo předsedovi vlády, který je teď ve funkci, a web of financial irregularities. Když byly odhaleny na webu finanční jako nepravidelnosti, tedy nezvyklé finanční transakce. Undisclosed luxury gifts and při tom, že se objevily nějaké luxusní dárky a potenciální jako znásilnění, znásilnění moci, které ohrožuje tu funkci toho parlamentu, ne vlády, funkci vlády, promiňte. The damning verdict came after months of ten strašidelný verdikt byl vydán po měsících hromadících se důkazů, že Starmer selhal přiznat 124 000 liber, to znamená v svých příjmů, a také teda finanční příjem a také přijetí darů za 39 000 liber od dárců, což vlastně obsahovalo i takové značkové obleky, vzácná vína a exkluzivní zvláštní cestovní výhody, a zároveň, když tak protlačoval skrze politická rozhodnutí, protlačoval on, tedy politická rozhodnutí, které nadbíhaly, napomáhaly těm přispěvatelům, asi do jeho kapsy tedy. Co dělá tento skandál opravdu historickým, není jenom rozsah té údajné korupce, ale také neobvyklé intervence tedy toho vrchního soudu, nejvyššího soudu a šéfa spravedlnosti, Dama Sakra, čili to je asi žena, která podala zkrátka, najela na tu vládu Keira Starmera. Čili on protlačoval politická rozhodnutí, která nahrávala těm přispěvatelům jeho. A co tedy činí tento skandál historickým, není jenom rozsah údajné korupce, ale nezvyklá intervence šéfa tedy justice, toho soudu nejvyššího, Dame Sukarové, která vydala tedy rozhodnutí proti vládu
a vydala bezprecedentní urgenci pro Starmera, aby okamžitě podal demisi, vyhlašující, že jeho činy jsou nekompatibilní se standardy vyžadovanými v tomto úřadě předsedy vlády. Jo, 147stránkový rozsudek soudu načrtává obrázek systematických podvodů, ukazujících, jak ty Starmerovy mimo britské účty, jo, tedy zahraniční účty, v Jersey a na ostrově Man, svědčí o obskurních finančních transakcích, tlačící tedy ty regulátory, ten dozor, jo, aby to působilo proti takovému jako potlačení nebo na odstranění těch opozičních vůdců, jako reformní strana Spojeného království, a vytvořilo to, co to ministerstvo spravedlnosti či soudy říkají nebo považují za kulturu, jo, což je považováno za zakrývání toho, co se děje v nejvyšších patrech vlády. Víte, jaká to koincidence, čili časová shoda s bitcoinovou aférou, s bitcoinovým skandálem tady? Tak jak se novinky o tom rozhodnutí soudu rozšířily, vypukly protesty před parlamentem britským, kde davy volají, aby Starmer okamžitě rezignoval. A je to také velká ostuda. Zatímco opozice požadovala nouzovou schůzku, jo, tedy mimořádné hlasování o nedůvěře vládě, tak uvnitř parlamentu dokonce ti vrcholní členové parlamenty laboristy, vrcholní členové parlamentu, tedy laboristé, vyzývali k nouzové schůzce, která bude diskutovat, jak teda se zbavit Starmera, jak ho vyštípat z funkce. A s tím, že jeden anonymní ministr vlády řekl novinářům, že ta hra je celkem vysoká, že to obsahuje to, co bylo již kritizováno, že nic horšího teda ještě kritizováno nebylo. To znamená proti těm bývalým vládcům Británie Toryům, čili konzervativcům, takže tohle že je daleko horší. No, tak se jim můžete padnout do náruče s fialou a můžete se políbit a můžete vypadnout oba, jo, někam do zapomnění. Tak první reakce předsedy vlády Británie tak říká, že asi už 92. vyjádření, že to byla nějaká jako procedurální záležitost, nedorozhodnění a nějaká procedurální, taková jednoduchá chyba, asi nějaká historka jako u nás. Ale to, že jenom přililo palivo do ohně expertů právních, kteří říkají, že jeho odmítání přijmout rozhodnutí soudu vytváří ústavní krizi, která by mohla paralyzovat vládnutí. No a zatím explozivní nové odhalení ukazuje, jak Starmerův vnitřní kruh údajně ohrožuje ty civilní zaměstnance, kteří vyjadřují obavu o finanční nesrovnalosti,
které jim řekl whistleblower, tedy našeptávač, který říká, neptejte se na to, na ten systém, to je systém, který teď tady vládne, čili dvojí finanční zprávy. A skandál vede zpátky k investigativním novinářům, kteří si první všimli těch neregularit, těch nepravidelností při zacházení s nemovitostmi Starmerovy rodiny, speciálně prodej domu za 400 000 liber, kde zdanitelná ta zdanitelná částka se tajemně zcvrkla na 739 liber. To je výborný. Jo, to skrze manévry zvláštní vůči tedy daňovému úřadu. Takže to může nyní tvořit velký podvod. Tak tento prvotní hrozba je teď na tapetě. Jo, a taky tam šlo o nějaké nezveřejněné dary lobbystů. Podezřelé kontrakty, které byly přisouzeny nebo přihrány dárcům této strany a důkazy, že Starmer osobně intervenoval a blokoval vyšetřování těch financí laboristů během jeho času, kdy byl veřejným žalobcem nebo vyšetřovatelem. Ale nejvíce poškozující jsou asi odhalení Lorda Waterleeho, teda Waterloova, bohatého benefaktora, který z toho měl, který dodával Starmerově rodině luxusní zboží, zatímco jeho společnost, jeho firma požívala zvláštního zacházení. Jo, na plánování a přidělování vládních kontraktů. A je to tedy spojení, které opakovaně Starmer popíral, jo, že by mu šel na ruku, dokud bankovní záznamy ukázaly něco jiného. Tak dokud neukázali, jak krize se prohlubuje, čili znalci ústavního práva říkají, že Británie čelí tomu území, že žádný předseda vlády nikdy nezůstal v úřadu po takovémto právním odsouzení či posouzení. And the cabinet manual contains no clear protocol. No a teď je vlastně teď zase narážejí v parlamentu na to, že není žádná legální procedura, jak teda donutit předsedu vlády rezignovat. Navzdory ztrátě morální autority pro vedení země. The political fallout is already catastrophic for Labour. Tak ten politický pád je již katastrofální pro laboristy. Se zjištěním, že 20% ztratil už 20% podpory v průzkumech. Přes noc, tak jak ta strana Reformujte Spojené království, Reform UK, narůstá až na druhé místo v některých těch volebních obvodech. Zatímco finanční trhy reagují nervózně na výhled prodloužené nestability v Británii. Metropolitní policie potvrdila, že
zkoumají ty soudní nálezy pro potenciální kriminální vyšetřování a zaměřují se na možný podvod vlastně ve veřejném sektoru. Jo, prostě podvod ve veřejném sektoru, profesní pochybení a křivou přísahu. Jo, toho také obvinují z křivé přísahy. Related to Starmer's financial disclosures. Jo, tedy spojené s těmi finančními odhaleními. Meanwhile, the Prime Minister's attempts to rally support have backfired spectacularly. No a prozatím tedy ta jeho snaha o získat zpátky, tedy tu přízeň, že tak poklesla, jo, ta jeho popularita nebo to hodnocení pokleslo spektakulárně. His emergency address to the nation was interrupted by Jo, a jeho nouzové volání k národu, provolání k národu, outside Downing Street bylo tedy vlastně reakce byla volání na ulicích před Downing Street, jako demonstrace. To je sídlo vlády a plánovaná tisková konference musela být zrušena, když se novináři ptali na otázky, kdy tedy Starmer odstoupí. Za scénou říkají zdroje, že Starmer je ve zvýšené míře je izolován, dokonce i mezi svými stálými spojenci, kteří se odmítají ukazovat po jeho boku. No a všichni se připravují na převod moci. Tak já myslím, že to tady stačí, už to je asi celé, to běží furt dokola. To je debakl, víte, tak jaká to podobnost, jo, a tenhle ten nám tady chtěl, jo, a tenhle se tady staví do role superdemokrata, poctivého, víte, jo, to je prostě normálně k blití zase. Tak podepsal ale 100letou smlouvu s Ukrajinou o nerozborném přátelství na život a na smrt, že, až do hrobu, tak co teď s ní bude s tou smlouvou, jestliže ho vykopnou a někdo to přehodnotí, že? Tak tenhle ten se chvástal, jak porazí Rusy a podívejte se, je skorumpovaný až nad hlavu, jo, podvodník, jo. Tak to je zase další ukázka té proslavené západní takzvané demokracie, jo. Podstatou demokracie, západní demokracie bych dodal je korupce, že? Tak Fialo, Starmer, odchod.